Točnu to. Takže dáš přednost partnerovi teďka výjimečně. Je to na vás, tady muži. Když tak prosím vás, kdo točí na Facebooku, tak točte, to bude s vámi. Máme to. Dobrý, dobrý. Takže my se utěšíme, aby jsme vůbec zvládli přestávku, jak to... Můžu točit, jo? Máš ti učení. Tak, a to vidíte, tady partner už je trochu šťastný, že to může být sám, a že si to učíme. Tak, jdeme nám napovídat cíle. Já bych si, že to funguje. Tenhle for nebereme, takže jsme stejně. Dobrý for. Skákat nečeho. Něčeho hezkýho. No co, já nevím, každý je zajímavé, že každý bude takové to hitovky z mateřské školky. Nic anglického, vole. Call me maybe. No pojď to, piče. Ne, já to točím, čura. Ne, to tady to má. Jdem vstát, ty piče. Pozbudíme ho. Skákat bez. Skákat bez. Tak potaz zhruba na stráně. Super! Teď je to na vás, vidíte, jak se toho dobře chopil váš kolega. Nastavil vysoko. Dejme. Nastavil hodně. Dejme. Druhá podobná hitovka, která se objevuje v taneční. Klídek, vole. Neznáte bez nás padla? Tak prší ještě bývá taková oblíbená skladba taneční. Mám to tohle, co čas Nebo mezi nimi,